Rozhodnoucí utkání, vyhráli jste, přitom se až do dneška zdálo, že to jaro už celkem vypouštíte. Tak u nás je to takový, na nás se podepsala hlavně zimní příprava, jo, kterou jsme neabsolvovali jako všichni, tam trénovali 4-5 lidí a zápas od zápasu je to vidět. Jo. Teď nechodíme trénovat, kluci jsou pracovně zaneprázdnění a máme problém dávat to vidět, já musím sedět na lávce, jo, převlečené jako ve dresu, tam udělali jsme kluka 48 let jakoby posilu, takže dnešní zápas, já nevím, v žádném případě jsme sem nejeli, protože já nevím, Roudnice byla poslední, jo, nebo že jsme doma vyhráli 9-0, že vám tady dáme 12 gólů, to v žádném případě ne, ale prostě hrajeme to, na co máme, no, prostě nemáme lidi a kluci nemají kondici, prostě všechno je to o kondici a výbušnosti, o rychlosti, nemáme natrénováno. Já jediný za dnešní zápas, koho můžu pochválit, je náš brankář. Stoper samozřejmě, který si každý zápas odehraje svý, střední záložník, jako náš, který tvoří hru, nebo to, tak ten chodí, ten přes týden netrénuje, chodí od soboty do soboty, protože má, jo, měl přetržený, v zimní příprave přetržený vás v kotníku a na něm stojí hra, prostě to jsou, no, střelec, pištola, který vždycky teda ten gól jakž takž dá, nebo to, tak ten má totálně, nemá natrénováno. Ten přes zimu přidal 7 kg a prostě je to všechno špatně. Ne? Jenom v tom tréninku, jinak samozřejmě ty fotbalisti jako tady v těch klubech nejsou špatní, ale úzká lavička není veškerá žádná, protože nás je 11, další všichni vědí, že budou hrát, jo, je to takový prostě B3 dan, co tím říct.